jsem rád, že se vychází z mého návrhu, ale tenhle projekt je o týmové práci a to se mi tam nejvíc líbí. Ve škole je to vlastně tak, že každý je sám za sebe, ale tady v týmu musíme spolupracovat, abychom dosáhli našeho společného cíle. Jelikož jsme si všimli, že poslední dvou hodně letí SUVčka. Takže jsme chtěli udělat offroad, který bude zvládat i ten nejsložitější terén, takže jsme se vybrali Karoka, který bude i ten dárce těch orgánů. My máme volné ruce, ale samozřejmě všechno probíhá pod dohledem učitelů. V průběhu projektu máme různé prezentace, kde si ten náš návrh musíme obhájit. Tento projekt pro nás a pro Škoda Akademii přináší stále vyšší a vyšší popularitu. A co přináší pro studenty a účastníky? Především to, že se učí nově myslet a nově pracovat, protože se stávají součástí týmu, hledají svoji roli a především učí se nejenom představovat své znalosti, ale hledat inovativní řešení a také je potom realizovat. Takže teď momentálně se rozhodujeme mezi červenou a černou. Vybrali jsme si červenou Velvet sérii. Vlastně vybrali jsme si kvůli tomu, že vypadá na autě dynamicky a ostře. Já jsem si určitě jist, že každý má svůj sen, postavit si svoje vlastní auto a díky této škole se mi to splnilo. Posledních pár dnů bylo opravdu jako složité. Minulé ACUBY projekty nasadily opravdu vysokou laťku, ale my do toho dáváme všechno a očekáváme, že to naše auto bude ještě lepší. Simply clever.